Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer a z našeho let's play za bestie. Jsme po bitvě, po velké bitvě o Dilbers. A tady z lesů se vynořila další armáda Middenheimu s Borisem ohleduplným v čele a se solidníma jednotkama, se kterými bychom neměli problém, zvláště v případě, že bychom je přepadli. Mají teda tři hrdiny, což by mohl být problém. Mají Borise, který je level 12, Johana, který je level 7 a pak tady Aldebrase na 4, což by bylo easy, ale budíš. Tři hrdinové, docela hardcore. Naše armády jsou krapet pocuchaný, takže my je budeme muset vyléčit. Mám takový pocit, že na spojování tady úplně nic není. U Malagora určitě ne. A u Kazraka taky ne. Takže tak. Teď jsem si uvědomil, že jsem si nepoznamenal, jestli jste měli nějaký pojmenování z minula. Což je super, že jo? A tady nic tady nemám napsáno. Takže jsem to zase zeslonil, no hold, tak se budu muset počkat do příští epizody. Nic, teď už to nevypínám, teď už pokračujeme. A my co budeme dělat? Minule jsme si tak naplánovali cestu tady na jich ještě, protože tady máme nějaký resty v podobě Sunderbergu a tady Schopendorfu. Případně, že bychom dobili Brokel, který je teda silně bráněn. To by nemuselo být špatný, ale tohle ty dvě osady, tahle dvě města, což tohle co je dokonce z nějakého důvodu hlavní, bychom dobít mohli a pak se vrátili zase tady na sever. Tihle nás nesnášejí samozřejmě, ale válku s nima ještě nemáme, takže to asi ještě nebudeme úplně dráždit. Prvé budeme dráždit a budeme ničit. Počkej, dá se tady projít? A tady se dá projít určitě. Na ten Alnhof. Ten není vůbec bráněn. Hohoho, takže my to vezmeme Sunderberg. A jo, já nevím, jestli ten Brokel teda vezmeme rovnou. Protože kdybychom šli na Sunderberg, tak to pak musíme zase celý obcházet. Ha, nevím, hele, uvidíme, teďka hlavně postavíme. A my vzhledem tomu, že máme těžký prachy, 37,5 tisíce, tak si můžeme dovolit tady znesvěcený oltář, což nám ještě sníží náklady na udržování jednotek. Brutálně nám to sníží hordu. Růz hordy, což je teda blbé. ale, no. Je to blbé. Budeme to muset pak nějak kompenzovat něčím někde. Nejlíp asi krvavým měsícem. Nebo temným měsícem, nebo jak se to jmenuje. A už se vyplete Kingdom do toho. Ale teď jsem tady koukal, že když chcete postavit novou budovu, nový nějaký tady tohle, tak potřebujete 10 přebytek. To tam bylo. Já mám takový pocit, že nebylo. Já jsem si to nevšiml nikdy. My to změnili 10. A pak teda jako jedna, dva, že jo, tak to je v pohodě, ale 10. A cože? To je masakr. No, nic, jdeme do tohohle. Tady teda nic stavit nemůžeme, protože nemáme přebytek obyvatelstva a jinak je všechno tak nějak postaveno. Respektive nám chybí 4 a potřebujeme 4 přebytek a na to nám zbývá 7 kol, což je špatný, protože máme malý růst. Protože jsem to zanedbával, protože jsem neměl peníze na stavbu, takže jsem růst úplně nepotřeboval. Všechno jsou to spojený nádoby. Jak se vždycky časem ukáže. A všechno ovlivňuje všechno. Tak, já jsem si říkal, že bychom mohli odložit, jo, to je buff, že bychom vždycky, jasně, na podporování těch jednotek. Tady můžu, počkej, co tady můžu ještě postavit? Ono se to může stavit zároveň, mám takový pocit, že jo. Tohle, co jsou to? Splozenci chaosu, ty nejsou vůbec špatný, co? Splozenci, jich 9. A nebo Cigora, Cigor je katapul vlastně. Cigor je katapult. Otázka je, jestli já potřebuji katapult. Úplně. Jako. Nebo víte co, on zabere jeden slot v té armádě. Je úplně potřeba? Nebo je to taková jednotka, která mi bude
asi zabírat místo pro jinou jednotku, která by se mi hodila víc. Teoreticky by se spíš hodil do druhé armády, taký ty podpůrný armády. Postavíme prvé tohle a pak postavíme z Plzence, až budeme mít možná někdy. Tady máme plně upgradelý. A mohli bychom trošku měnit, uvidíme jak na tom budeme v plusu, ale mohli bychom trošku proměnit jednotky. Říkám si, jestli tady tyhle ty, oni jsou zase zkušený, no, to je problém, oni jsou zkušený, mě se nechce vyhazovat. Nebo minimálně naverbujeme Bestigory. Tři kola, to budeme tři kola muset. Hele, asi jo, stejně bude muset sedět, tak to necháme tři kola. Dobrý. Jeden regiment Bestigorů, uvidíme, jak na tom budou v boji. A můžu ještě něco u Malagora? Tady stavě teda nemůžu nic a můžeme něco verbovat zajímavého. Já bych tady mohl začít trošku rozšiřovat ty Centigory, co? To bychom pak mohli pojmenovat. Tohle bych se potřeboval zbavit. Asi se zbavíme kozlých válečníků a přesuneme ti to jméno na něco jiného. Třeba sem. Dobrý, postavíme zatím tohle. Uvidíme. Řeštící stádo zmizelo, myslím, že jo. Zmizelo! Hele, tak to není tím, že je neaktivní tři kola v kuse. Protože já nejsem neaktivní tři kola v kuse teďka. Teda aspoň myslím, že nejsem neaktivní. Už si nepamatuju, co bylo minulý díl, ale myslím, že nejsem neaktivní tři kola v kuse. Co tam je? Schůzka agentů nebo co? Počkej, cože? Cože? Raduj se naše slavné řešící sáno. Cože? Silou své armády rozdrtilo nepřítele dácu těsné vítězství a proti on zautočil na tu armádu tam. No nekecej. No doprd. Takže ono se nedospadlo. On zautočil na Borise. Hele, mně přijde, že to stádo je takový trošku autonomní za ty bestie. Přece jenom u zelenokošců to stádo tak nějak, nebo to ten vák tak nějak poslouchá. Ale tady to stádo si dělá, co chce. Což jako mě nevadí zase úplně. Plus 900, tyjo, jsme v plusu 900, to je krásný. OK. Co bychom teda tady, hele, tak já teda kozlí válečníky, hele, tyhle nejsou pojmenovaný, tak tyhle vyhodíme. Máme sice jednu hodnost, ale na to se je repes. Počkej, no ale co místo toho? Další smečku gorů, ne, bychom mohli místo toho. Musíme vylepšovat tu armádu trošku. Z těch obyčejných. Když vyhodím teďka jednotku praporec zmizí nebo se vrátí jakože nepoužitej, asi se vrátí jako nepoužitej, nevím, potestujeme to. Jo, dáme tam smečku gorů se štíty, nebo bez štítů, se štíty. Dobře, takže tebe vyhazujeme, jasně, a tebe nabíráme. Ta nebyla pojmenovaná, takže to je v pohodě. Tak. Tady mám také pocit, mám pojmenovaný tak nějak všechno, že jo? Hlavně tyhle. Skupina sebevrahů, družina veteránů. Tyhle nemám. Dobře. No. Hej. Oni jsou sice zkušenější, ale já bych, protože se mi nechce čekat, až se jim doplní stav. Ne, tak to spojíme vlastně. To spojíme a tyhle pak vyhodíme a naverbujeme jinou jednotku. Jasně. Počkej, můžeme to takhle spojit? Jak se to jmenuje? Skupina sebevrahů. Proč se to nespojí s tímhle? Proč se to nespojí?
Takže skupina sebevrahů s bohem. A skupina sebevrahů, vítejte. Tak, a my naverbujeme... Že bychom naverbovali druhý bestigory? Co to je vůbec? Zbroj, zbroj prorážící pěchota s oboručními sekarami, jasně, jasně. To jsou v podstatě ty černí orci. Takový černí orci. Můžeme místo... Hele, a možná bychom mohli upgradeovat falkovou smečku a démoniční pesany, že bychom je dali na ty váleční psy s jedem. Počkej, a nedá se to upgradeovat, protože oni mi zmizeli ty původní, že jo, tady už nejsou. A už jsou tady jenom tíhle, takže jako mi přijde trošku blbý, že se to nedá upgradeovat. Ach jo. Ach jo, to jsou manažerský chyby tady. jestli zase nechce ty bestigory zase tři kola. Asi nemusíme čekat, než se tady hád a smečka gorů doplní a ještě tady znesvěcovatele a ty jsou taky nepojmenovaný. Jste měli určitě nějaký pojmenování na dnešek, co? A mi jasný. No nic, odstraníme. Falková smečka, on už je zkušenej, ty bláho. Hodnost jednotky 4. Jestli to nechce. Tak démoniční pesaní. Ty nemají vůbec žádnou zkušenost, jak to? What the fuck? Teď bojujou dlouho už. Vyhodíme demonický pesany. Takže počkej. Jo. Démoničtí pesani. OK. Tak. A snad si to zapamatuju, že jsou to oni. Démoničtí pesani. OK. Vák se vrátil, to byl takový výpad. On se rozpadne, ale to mě teďka víceméně nevadí, s tím už jsem byl smířen, hele, další armáda, protože byl poměrně už slabý a teďka ještě daleko slabší, takže už bych radši se ho zbavil a pak získal novej vák. Vřeštící stádo se rozpouští, výborně, zahálelo nebo nedokázalo najít dost nepřátel, které by mohlo vykuchat a ztratit díky tomu svou přitažlivost. Jasně, takže to stádo, počkej, ale v minulém kole si to našlo, nepřítele, takže... To by mělo být v pohodě, ale zahálelo jako ve stylu ta hlavní armáda, ze který vzešlo to stádo, to zahálela už asi třetí kolo, teda jsme na místě v táboře, takže to je dobře. Projednou střízlivý, co to dává, pohybový dosah v kampani, to je nám teďka jedno. Centikoři provedli nájezd na nedaleký vinný sklep a přinesli z něho sudy nějaké podezřelé tekutiny. Ach jo. Takže, demoniční pesani, nebo nezapomněl jsem... Demoničtí pesani. Tak, výborně. Kolíčkej, jak seš na tom s armádou teda? Ty seš na tom s armádou už dobře, příští kolo už bude, příští kolo už možná vyrazíme pomalu asi. Asi jo. Tady máme teda centigory, tam jsem měl postavit druhý centigory, protože oni trvají dvě kola přesně, to je... Máme tady ještě něco o kozlí válečníci. Necháme tak, oni jsou zkušený, jsou zdraví už, tak to necháme, nebudu to rušit, nebudu je vyhazovat. A možná bychom si teda ještě naverbovali... Ne, tak si naverbujeme ještě jednoho. To bude trvat dvě kola teda, ale naverbujeme si ještě jednoho. Ať jsou dva ty regimenty, ten jeden regiment je vždycky takový slabší. Jakmile jsou dva, tak je to o něčem jiným. jdeme dál. Agenti by o mě vědět neměli, takže to jsme v klidu. Paráda. Strašně se nám snižuje teďka zuřivost, budeme muset napravit rychle. Tak jo, my vlastně stejně musíme ještě počkat na ty bestigory jedno kolo. Dobře, to je v pohodě. A my jsme v podstatě ready tady, nebo budeme příští kolo, ne,
Tady jsme v podstatě taky ready příští kolo, takže můžeme akorát odkliknout a pak můžeme vyrazit a pojedeme hnedka na Sunderberg a od té doby pak se rozhodneme, jestli pojedeme na Brokel nebo Schopendorf. Asi podle ztrát, ale vzhledem k tomu, že tady je slabá obrana, není tady zas tak slabá. Počkej, a kde je ten? Jo, ten je zničený. Není zas tak slabá. Já jsem si říkal, že tady bude taková ta jenom ta nejslabší, takže to udělám automaticky. Ale možná ne, no uvidíme. Odkliknout. Vnitřní nepřítel. OK, říšská pěchota ustívá, jo, to je tohle to klasický. Aby pokračovali nám Kazachazu, bestiální zuřivost plus 10, potřebujeme bestiální zuřivost. Akorát nám to sníží nákazu chaosu, která jsem z tady koukal, není příliš vysoká, nějakých 40 něco procent. Nevadí, pobíte. My jsme tady ale strávili docela dost času, takže ono, jo, zvedlo se to, i přes to snížení se to zvedlo. Tak to je paráda. Jsme stále 500 v plusu, což je dobrý, co se mi líbí. Máme dva regimenty Bestigorů, máme dva regimenty, já nějak začínám ztrácet hlas, což je teda bombastický, dva regimenty Centigorů. To budu rád, když tenhle díl dokončím. A to jsem chtěl natočit ještě dvě další videa. To je paráda. To se mi opravdu líbí. Tak, máme omezen teda pohyb, evidentně. Takže můžeme tady jít tímhle lesem? Asi jo. Musíme se držet stále při sobě. Ať nás někde nevyčíhne. Tady stejně nemůžeme dělat nájezdy, takže to je jedno. Nějak se snížil počet těch frakcí, se mi zdá. Tenhle má strašně pomalej pohyb. Proč? Proč má pomalej pohyb? Já mám nulovej růst. Tohle to musím, já vím. Když to udělám teďka, zruší se to, nebo se to jenom pozastaví, nebo se to bude dělat zároveň, nebo se to dá do fronty. Zkusíme to. A, přemění se to. Dobře. OK. Test. Otestovali jsme to. Proč má tak pomalý pohyb? Je to spojený s tím růstem? Těch frakcí je nějak strašně málo teďka. Ou! Vyvinuli jsme novou technologii, jasně. Temný měsíc. Ohoho. A já budu muset asi tohle, růst hordy plus 10. Sice nedoplníme stav, ale to si myslím, že je dobrý. Na kolik kol? 6 kol! Růst hordy minus 20, určitě ne. Náklady na verbování jednotek plus 100%, zkušenosti pro všechny rekruty. Nerekrutuju, takže ne. Dosah, chci bojovat teďka, určitě budu bojovat, buď to tady budu bojovat, nebo tam je ta armáda, takže to vitalitu unavenou určitě ne. Ohle, kde se tady vzal Konrad Lísken? S docela brutální armádou teda. Ty král, tohle musíme přepadnout. Okamžamikobáš. Pánové. Kazraku, už se můžeme pohybovat normálně. Přesuneme se asi lehounce dopředu zase. Jenom lehounce. A přepneme se do skrytého tábora. A uvidíme, co tenhle udělá. Snad. Snad. Půjde za náma. A my ho budeme moci přepadnout. Výborně. 10 000 rychlost výzkumu plus 20. Wow, to je docela dobrý. To je docela dobrý, no. A no, když máme ty peníze, tak asi jo, že jo. Nač škudlit. Tak jo. Tak jo, já jsem se chtěl kochat, že mám plnou pokladnu. Zase jednou. Pojď ke mně armádo nepřátelská, já tě chci jenom přepadnout. To nebude bolet, to bude rychlý. Ten parchant se bojí. OK.
Počkej, má to hradby? Má to hradby. Jo, prkínka, proč to musí mít hradby? Já nemám rád ty bitvy proti... kde mají hradby, to je... To uděláme automaticky, mně se to dneska nechce bojovat. Mně se to dneska nechce bojovat. Tam je malá posádka a uděláme to asi automaticky. Přirozené ztráty, ne, rychlost pro všechny jednotky, ano. Opilý krví, kapacita verbování hordy, i té verbování, ne, já bych chtěl spíš zvýšit kapacitu pro hordu. Jako takovou. Šance, že na zvířecí stezce dokáže vyhnout střetu s nepřátelskou armádou plus 20%. Zvířecí stezku nepoužívám teďka moc. Zkušenosti jednotek pro plus 1% gory. To už jsem nalerboval, takže to jsem trošku prospal. Doba pro sídlo ubrání oblehání, ne. A to jsem řekl, že ne, takže tohle. No. Já bych docela rád ale dohnal tu nepřátelskou armádu. Já bych ji rád docela přepadnul. Hihi. To by se mi docela líbilo. Že bychom nechali Ulrikova... 94. Tam musela vzniknout spoura, ne? Pro boha už. Nic. Tam je řeka. Ježíš, tam je řeka. No to bude pitomý ten pohyb tam. S kým budeme útočit jako s prvním? Asi s Kazrakem, že? Ten potřebuje hlavně zuřivost zvednout. Takže Malagor, Malagore, ty se... Ale ty bys mohl jít takhle. Protože budeš jakoby z boku útočit a my s Kazrakem... útočíme takhle napřímo. To by mělo... Je tam. Občas mě štve, že ta šipka tam jako neukazuje, že je součástí toho útoku, ale nakonec stejně je. No. Máme... Ta obrana není špatná, no, ale je jasný, že to vyhrajeme a je, padlo mi to jaký zbytečný zdržování se tady. Nevím, asi uděláme takhle. Co? Na dvě kola, pak to rychle dobijeme. Nebo ještě beranidlo na tři kola, jasně. Dobře, tři kola tady vydržíme, pak dáme automatiku, dneska se potřebujeme posunout trošku dopředu. Nová technologie, super, jo, to jsme dokončovali vlastně tam to už. Co je to, to stojí 15 000, ty král. Člověk, no tak musíme něco z těch, co jsem nechtěl, no, opilý krví. Tohle z toho asi budeme verbovat Centigory stejně někdy, takže se to bude hodit. A... Diplomacie je tady k ničemu v podstatě za ty bestie, takže můžeme dál odklikávat, vzhledem tomu, že tam skoro nikdo... tady vznikla už spoura. Ne, to je chaos, to je chaos. Ale je nepřátelský vojsko, jak to? Zajímavý. To nechápu, proč je to nepřátelský vojsko, když je to chaos a my jsme v podstatě taková dítka chaosu. Ulrik má agenta tady ještě. Lebky pro trůn z lebek. Lebky pro trůn z lebek. Bestiální zuřivost plus 10. Výborně, to se nám teďka hodí. Jak jsme na tom? To byly dvě kola, že jo? Takže se tam ještě... Škoda, že se tady nikdy neukazuje status. Kolik už mám postavených těch věcí. Už mám postavený všechno, uděláme to automaticky. Ztráty jsou docela hezký. Myslím, že lepší, daleko lepší, než bych je měl já v tom boji. Občas je to tak, občas to člověku prostě vyjde, to automatické řešení, že ty ztráty jsou úplně luxusní, jako teďka si myslím, to je krásný. Ale kdybych to utočil já, tak jsou naprosto příšerný ty ztráty. Dobře. Ha, ha, ha! 6666. Nice. No teď si na druhou stranu říkám, jestli růst hordy plus 8. Nákaza chaosu plus 100. Peněz máme dost. Armádu máme plnou. Nepotřebujeme tolik peněz. Potřebujeme růst hordy. Aha. Otázka. Růst hordy pro koho? Jenom pro Kazraka nebo i pro Malagora? Uvidíme.
Výborně, výborně. Tak. My nemůžeme doplňovat ještě, že jo? Žádná spíš, jasně. Jak dlouho ještě? Dvě kola, dobře. Půjdeme teda na Brokel? Nebo necháme Brokel Brokelem a Brokel vyřeší tady chaosáci? Já si myslím, že Brokel můžeme teďka na chvilku nechat Brokelem. Mně se do něj úplně nechce a půjdeme tady jihovýchodní stezkou a Middenheim dostane pěkně na frak asi. A možná tam potkáme tu nepřátelskou armádu, kterou přepadneme a to bude masakr. To bude masakrózní bitva, na tu se těším, na tu se hodně těším. Zase právě na nějaký přepadení. Tak, my potřebujeme hlavně vylepšit Kazraka, protože Kazrak je fakt na tom blbě. Já bych potřeboval, no tohle to bych potřeboval vylepšit a to potřebuji mít tohle a na to, abych vylepšil tohle, potřebuji 4 body někde tady, což vůbec nemám. Útok zblízka, obrana při boji zblízka, zbroj. Potřebujeme zbroj, spíš vylepšit jeho obranu v boji, takže tohle. Určitě tady bylo něco, co jsem měl dát spíš. Třeba tohle, jo, nebo tohle, ale ne. Takhle to dáme. Tak, háda je náš takový hlavní kouzelník. Čaroděj, dobroděj. Způsobuje zranění bojových jednotek, silnější boj proti mnoha protivníků, slabé proti jednomu, vysoké pravděpodobnost, protože protivník odolá zranění 100 metrů jenom i divoké zvyšuje magické rezervy, tak k ničemu dáme tohle. Dobře, nebo k ničemu, není to k ničemu, ale ne. A Malagrovi musíme vylepšit ty jeho jednotky, takže tohle. Dobře, tak podrobnosti tady se chtěl podívat ještě na nějaký zbroje, protože vůbec jsem to tady neřešil. Jak jsme na tom s časem jsme na to dobře. Tohle je taková epizoda, když spíš děláme tyhle ty manažerské věci tady v tom našem, v té naší hordě. Zbroj štěstěny. Hele, co kdybych já spíš dal zbroj štěstěny Kazrakovi? Ten je takovej na boj zblízka. Malagorovi dáme spíš zbroj odolnost vůči ohni. Zbroj z postříbřené oceli, odolnost vůči střelám. Zbroj plus 3, obrana při boji zblízka plus 5. Dáme asi tohle. Je to neobvyklý předmět, tak proč ne? Sice úplně nevím, co dělá. Ty máš hodně dobrý meč, takže to si myslím, že s tím může zůstat. Nevím, jak je na tom Kazrak. Kazrak má schopnost meč pekelného. Mučitelský meč. Minus 34 útok zblízka. Tohle je lepší. Se mi líbí víc. Vlastně způsobuje strach, zbuzuje hrůzu, to taky není špatný. To máme samý dobrý věci, šerbířské čepele taky jsou dobrý. Talisman ochrany, to má, co to dělá, magická ochrana 10, pasivní schopnost náhradní škuba čekl, holubu. OK, to nic moc. Dobře, když si vám maska i. Tak, magistr, tady můžeme. To se automaticky doplňuje, tam si to v podstatě můžeme jenom asi prohodit. Na toho na háda jsem si teda chtěl podívat, ten nemá nic. Zbroj z postříbřené ocely. Počkej, to jsem dal ale tomu, ne? Malagorovi. Jo, ono jakože to je na cestě teprve, tak se to ještě nezobrazuje, jakože to je použitý. Aha, OK. No, já bych ti dal čeče asi... Asi tohle ne, on to vypadá jako docela dobře, ruční zbraň. Ty úplně nepotřebuješ nějakou, ty nebudeš moc bojovat zblízka, chlapče. Takže spíš tohle, aby se k tobě nedostali. Budeš buzovat strach a hrůzu, náhradelní škubače holubů, proč ne. Kouzelný předmět, lektvar síly. Je to, Počkej, to je posílení, zranění střelbou, zranění způsobené zbraní. Zranění střelbou, jestli se tam používá, jestli se tam počítá i ta střela kouzelná, tak jako budíš. Ale zranění zbraní, to asi ne, to asi úplně není ono.
Uvidíme, zkusíme. Tady nic, tady nic, tady nic. Tady je to všechno použitý. Tak to je výborně, to jsme to všechno dokončili tady a můžeme pokračovat dále. Tady jsou agenti, kteří nás vidí a půjdou po nás, určitě nepůjdou po nás, půjdou po nás, to musí jenom obejít. Dobře, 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 mění se situace trošku. No, ne, no mění, mění, nemění, já jsem zraněn, potřebuji doplnit stavy. Kolik vy máte základů? 90, to mi tam zbyde, když to spojím. Dvě stáda! Cože? What the fuck? Ha! Co to je? Minotauři obouruční zbraně. Minotauři se štíty. Ha! Tři cigoři. Brokel, jdu na tebe! Nejkratší cesta do Brokelu. To je na hovno. Tady se nedostanu. Bude to kratší to obejít takhle nebo takhle? Asi takhle, co? Sakra. Musíme, jak se pohybuju nejrychleji. Zvířecí stezka mě dostane přes... dostane tam i stádo. Jasně, Kazraku. Dobře, přesouváme se. Akšo. Ha, dvě vyřeštící stáda. Přesunuli se. Obžerství. Samý lepší věci. horda běsná nespokojená. Jak je nespokojená? Máme dvě stáda. Jak může být někdo nespokojený? Odmítají klanět se kmenovému kameni. Ježišmane, oni se odmítají klanět kameni. To jsou parchanti. Co na to říkáš, pane? Divoká noc, velení, nákaza chaosu minus dva, nákaza chaosu... Na kole, vy bestie. Pojedeme na kole. Pojedeme se projet na kole. Takový team building na kolech. S bestigodama. Počkej, tak tohle to mi snižuje, dává velení, ale snižuje chaos, tohle to přidává chaos, ale nic mi to neubírá? What the hell? Ale já bych docela rád velení, hele. Tu nákazu chaosu úplně jako... Hele, oni nějak... Co to je pekelný kanon, trolové chaosu? Wow, splozenec chaosu, toho mám taky, heč. Jízdní marodeři. Rytíř. Můj Brokel, Brokel je můj, ty parchante. Co kdybychom zautočili prvé na Kylase Železného? To asi mi nezlepší vztahy s chaosem, co? Ale to není úplně chaos. Počkej, nebylo tady náhodou víc lidí? Nebylo... Nebylo... Nebylo náhodou víc frakcí? Huh. Přijde, že bylo víc frakcí. Jak to, že Middenheim má sílu... 1, 2, ty budou, to bude těžký. Musíme dobít uctívače, pak asi si dáme Vysočinu, anebo půjdeme rovnou na ty nejsilnější. Nevím. No teď otázka, zautočíme na Kylase Železného, protože nám tady leze do zelí. Konkrétně do Brokelu. A nebo zautočíme na Brokel, ale on ho oblíhá už. A on se může oblíhat jak chce, ale s touhle armádou ho nedobije, si myslím. To je docela silná armáda. A nebo zautočíme na Brokel jako takovej. A... Čert vem tady Kylase. Já potřebuji využít ten... To řešící stádo!
Nevím, každopádně je to ale věc, která se rozhodne až v příští epizodě. Protože pro dnešek už je to vše, takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Let's Play za Bestie, který se nám začíná nějak extrémně dařit, takže čekám, kdy se to všechno pokází. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.